Tohle je ukázka mého domu v programu Sweet Home 3D. Jako první můžeme vidět chodbu, která má vpravo dveře do koupelny a za nimi jsou ještě dveře na toaletu. A v levé části jsou dveře do obývacího pokoje, kterým se dá projít do malé kuchyně. A přes obývací pokoj se taky dostaneme do druhého patra, kde je běžící pás a jsou tam 2 místnosti. Jako první tady máme dětský pokoj. A ještě je tady ložnice, která má vlastně jako jediná místnost přístup na rohovou terasu. A tady můžeme vidět takové menší posezení a výřivku. Teď se znovu vrátíme do přízemí. A ještě jednou můžeme vidět tedy obývací pokoj a těmito dveřmi se dostaneme do zadní části zahrady, kde je venkovní posezení a cesta, která vede ke garáži a k příjezdové cestě. Tady teda můžeme vidět garáž s autem a poličkou s nářadím a po tomhle chodníku se dostaneme až k vchodovým dveřím a vlastně úplně na konci můžeme vidět ještě pergolu s posezením a venkovní grill. A to je vše.